čeho tvičete? Jsou teďka... Kafe. Čeho tvičete? Jsou 3 ráno a já jsem se teďka při chvíli zbudil. Akorát jsem vlez ze sprchy, protože mám mokrý vlasy. Ale kdo neví, tak jsem se rozhodl, že dneska budu dělat vlog. By the way, díky DTNově za půjčení kamery. Shit. V životě jsem to nedělal, takže to možná bude divný. Ale pojedeme skákat bungee jumping dneska do Brna. Proto stávám takhle brzo, protože to mám skákat v 10 ráno, mám tam být už 9. Nakonec pojedu busem, takže to bude celá clown fiesta. Protože to není přímo v Brně, ale je to trošku za Brnem, protože jsem si říkal, že to bude levnější než jet autem. V každém případě to bude docela cringe worthy. Takže uvidíme, jak to dopadne. Já teďka se za chviličku půjdu, nasnídám se, půjdu se ohledat, tak nevypadám jako bezďák. A pokud dělám nějaký video později za chvilku, až budu víc připravený. Takže tak, půjš. OK, Twitch, tady už jsem venku, oholenej. Fuck, dobrý ta kamera. Už jsem venku, oholenej. A je teďka asi skurveně 4.40. Je teďka 4.40. A já teďka jedu na Florence, protože pojedu žeho žluťákem. Pojedu do Brna, pojedeme tam fucking... To je taky další důvod, proč jedu tím žlutým busem, protože se tam vyspím. Ježiš, to bude krásný. Teď se nevím, jestli usnu, protože jsem si dal 2 kafe. Ale snad se vyspím tam, no. Takže pojedu teďka na Florence. Já mám takový problém, že jsem se koukal na mail. A oni mi psali, že já bych tam měl být hodinu před tím, než budu skákat. A mám tam skákání mezi 10. a 11. Jo. A měl bych tam být totiž 9, že jo. Já to úplně nebudu stíhat. To je taková tma. Já to úplně nebudu stíhat, protože bych tam měl být v 9.30. Jo, ale tak jakož skáču mezi 10. a 11. tak si myslím, že by to mělo být v pohodě. Takže to bych až tak neřešil. No, ale jsem chtěl. Jo, takže to je tak nějak tohle. No, bude to vtipný, protože já tam musím ještě stihnout, pokud ten žlutý si budou na D1, si budou zase nějaký zpomalováky, zúžení a bude to pomalý, tak to bude vtipný, protože pokud to budu o 20 minut později v Brně, tak jsem úplně v prdeli, protože jediný spojice, tam pojede, tak pojede... Je tam jezdí jednou za hodinu. Jedinej spoj, co jezdí tam do té obory, odkud se to skáče, že jo, kde ta věž, z který se skáče vlastně, tam je nějaká brněnská obora, tak to, jo, ten spoj tam jezdí jednou za hodinu, takhle ráno, v sobotu. Nevím, jak to jezdí přes týden nebo tak, ale to jsem se koukal, to vlastně jezdí jednou za hodinu. Takže pokud tam přijdu pozdě, po 20 minut, což jakože je normální. Já když jsem jezdil, že jo, párkrát do Brna vždycky žluťákem, tak vždycky to má zpoždění. Tak asi si budu muset vzít taxíka nebo něco takového. Ještě musím zjistit nějakou taxislužbu v Brně, která je. Takže to bude takový interesting. No, ale to je snad nějak všechno. V buse se snad vyspím. Pak udělám ještě tak nějaký, zase to nějaký ten vstup, video vstup. Až budu v Brně a jo, ok. Mám svou tepláky, by the way. Přemýšlel jsem, s čím budu skákat. Nevěděl jsem, jestli mám skákat, že mám na sobě džíny, věď? Tudy, vole. Mám na sobě džíny a nevěděl jsem, jestli mám skákat jako v teple, v těch džínech. Jsem si říkal, že to nevím, jestli je jako úplně geniální nápad. Jsem se vzal za tepláky. Když mi řeknu, že jsem dement, že můžu skákat v džínech, tak budu skákat v džínech, no. Když mi řeknu, že jsem dement, že nemůžu skákat v džínech, tak se vezmu tepláky, že? Takže to je vyřešený. OK, to je ten vstup. A ještě udělám nějaký to video v Brně. Peace out. Ráno vstanu a probudím mámu, podojím krávu a pokosím trávu. Koupím politiku, vstoupím do rychlíku a v tu chvíli průvočí kleštičkama zatočí. Lístek nemám, jak to? No to máte takto. Ráno vstanu. OK, tečete, tak už jsem dorazil do Brna, fucking na hlaváku, za mnou jsou vole žlutňáci, jezdí jenom tramvaje. Plán je teďka takovej, že za 20 minut mi jede tramvaj, takže se stihnu jít ještě více do KFCčka asi ideálně, ale za 20 minut mi jede tramvaj,
Potom tam pojedu busem a měl bych tam být prostě, tak je klik. Teďka je 8.20, takže měl bych tam být 9.30. Bych tam měl být 2.20, něco takového. A potom udělám asi nějak jakože záběr, až tam budu, no. Předtím, než budu skákat. Já to mám nějak udělaný s DVDčkem. Mám to nějaký udělaný s DVDčkem, takže to, jak skáču, bych měl mít přímo od nich. Já. Ale zbytek... nevím, uvidím. Jak to prostě myslíme. Ok, jak se když tak uvidíme, potom tam. Čus. What up, bitches? Už jsem tady, už jsem dorazil. A autobusák mě skemnul další dvacku, kde jsem si koupil lístek na hlavním nádraží. Pak jsem musel platit ještě jeden. Zmrt. A nevadí. Už jsem tady. Teďka tady půjdu do té řady za mnou, kde vyčkám řadu and shit. Bude to docela vtipný. Začínám mít trošičku boby, ale já si myslím, že to bude v pohodě, no. Je to jako docela fakt kotel vysoký, kurvačky, kde to je? Kamera, neumím pracovat s kamerou, první vlog v životě. Prostě je to vysoký. Já, čekaj, já to zkusím natočit ještě jedno, takhle od spodu, prostě je to kurva vysoký. OK. No jako mám skákat 120 metrů, ale nevím, jestli mi jako nepřijde mi to, co skáčou oni, že mi to nepřijde jako 120 metrů, ale nevím, netuším. No, a nevím, možná mám, nevím, mně to nepřijde jako 120 metrů, to je jedno. Ale v každém případě, já budu mít přímo video od nich, budu mít jako nějaký DVDčko s tím skokem. Takže to potom se snad dá do toho videa, do toho dovnitř. Zioneji, koukám na tebe, to uděláš zase klasicky. A tak no, bude to docela clown fiesta, cringe fiesta. Takže tak, sub goal splněn, lul. You just got print, bro! Ok, Twitchete, už je 12:30. Už jsem trochu vychladl, popravdě, jak jste mě viděli v tom předchozím, jak jsem trošičku nadával, trošičku rageoval. Už jsem vychladl, měl jsem chviličku čas, jel si dojít i koupit žvejkací tabák, protože jsem byl línej v Praze, došel mi. Za poločky mám sraz s tím ksnapím, zjedem nějaký jídlo, už hledovím docela slušně. Nevím. Jsem hodně nasranej, protože já nechápu, v čem je problém s takovouhle věcí, já to nechápu prostě, jo. Vemte se tak, teďka mě lidi čumějí jako na debila, ale strašně mě lidi čumějí jako na debila, to je jedno. Já nechápu, jak můžete, když já něco mám na papíru, mám tam nějaký kód, and shit. Když to mám to samý, mám v PDFku. Mám tam úplně to samý, co mám na tom papíře. Já mám úplně to samý, co mám na tom papíře. Je to úplně to samý. A když mám na tom PDFku, ukážu jim to. Ono to všechno souhlasí s tím, co oni mě mají tam rezervovanýho. Stejný číslo na stejný čas. Všechno stejný mají tam. Oni to tam mají, já to mám. Všechno je v pořádku, na stejný jméno, stejný číslo, všechno. Jaký je kurva rozdíl, když by to bylo na papíře nebo na PDFku? No, to je jedno. Jako... Vyhodil jsem 3000 z okna, asi. Uvidíme. Já v pondělí, já jsem volal do té agentury,
Bál jsem do té agentury, nebo ne agentury, já nevím, co to je, do té firmy, přes kterou jsem si koupoval, zážitková firma. Jsem jim tam volal kvůli tomu, oni mají v sobotu, že jo, jakoby tam takový ten záznamník, že prostě v sobotu tam nikdo není, takže jim tam zavolám v pondělí. Uvidím, co s tím, ale jako, to jsem v životě neviděl. Já můžu mít v PDF-ku letenku, kurva, letenku můžu mít v PDF-ku a můžu do prdele letět po celém světě. Já můžu mít v PDF-ku, všude všechno funguje PDF-ko. Úplně všude. Je to úplně to samé, kdybys to měl na papíře. Ne, nechápu to. Nechápu to. To je jedno. Já když udělám za tu půl hoďku ještě, jak se potkám s Knapem, až půjdem na jídlo, možná udělám si nějaký vlog z toho jídla and shit. Já jsem tady to v životě neviděl, nevím, jestli se tam nějaký jídle vlogy dělají, když tak to Zjoneč vykatuje. Takže tak, mějte se zatím, ty vole. Peace out later. Knapy, jaký to máš? Co to máš? Dobrý, jo? Ale je pánu to chutná. Jaký to má tady? Jo, dobrý, akorát jsem nevěděla, že se jí celý čas snek. Musíš to vyloupno. A potom to vevnitř. To nejde. To je strašně dobrý, popravdě. To je strašně dobrý. Já mám tak nějaký špagety. Snapy, říkej mi, hele. Když já si koupím u tebe nějakou jako třeba dárkový poukaz a budu mě ho mít jako v PDF-ku, půjdu za tebou, že bychom si u tebe jako v tribunálu chtěl koupit nějaký pití. Tak když to nebudu mít vytisknutý, dáš mi nějaký to pití třeba nebo tak? V žádném případě, ale můžeš si u mě koupit tiskárnu. ty vole. Já už jako nemůžu. Já už z toho jenom mímuju Twitchete. Já už prostě musím z toho trošičku mímovat, protože co se mi dneska stalo, dej mi 4000, nebo jdi do prdele. Už to jako, to jsem nezažil ještě, no. A jo. Or get the fuck out. Jde za druhou stranu, že ten bojec musí mít dobrý koule. Ale to jsem nás říkal, že jako celé respektuju za to. Mi přijde. No, takže takhle nějak tady pojídáme, chillujeme. A si budeme chlastat možná večer, no. Takže... Nikdy. Takže takhle vypínám a uvidíme se ještě tak později. Tak, my jsme teďka přišli z nákupního domu Galerie Vaňkovka. A máme nákupy. tak nám povídej, milá Ksapíčko, co jste si nakoupila? Tak, já jsem si vzala kabelku Guess a k tomu boty z mýho oblíbeného butiku a pak samozřejmě musí být i nějaký spodní prádlo. A teďka se rozhodu, co v podstatě k tomu za parfém. Předpokládám, že něco spíš svěžího. Ale netroll, teďka je to normálně. Zuzka úplně ty kokot. Koupil jsem si boty. Aha. A koupil jsem si kalhoty, abych nachodil s dírou na prdelí anymore. Okay. Chcete vidět tu díru na prdeli? Počkej. A co máme tady? To spodní prádlo teda už jsme viděli náhled, samozřejmě. Pak jsem si koupila boty, kterých neumím chodit, jo. Jsme viděli, to je jak 15 cm, si myslím. Ne, to ne, 15 cm jsem jednou měla, dala jsem si do toho do držky, no. 15 cm už jednou měla a nebylo to nic moc. A já jsem si koupil kurva ponožky, libový. A koupím si stejné boty, jaký má Snapy, ale koupím si je v Praze, protože neměli moje číslo tady, ale mají ale v Praze. Ale to nemáš říkat lidem, máme dělat, že je to náhoda. Jo, je to náhoda, že si koupíme stejný boty, protože obou se nám... Tohle nehází po mě cigarety, what the fuck? Dobrý. Úplně náhodou si koupíme stejný boty, teda až dojedu do Prahy, protože tady neměli moje číslo, no. Vidíš to, jak mi jde, jak jsi z ruky. No. To je ten napsták, to je ten napsták, si dlouho jsme nakupovali, nebylo to cigárko. No takže my teďka si půjdeme chlastat do tribunálu a... Peace out, bitches. Počkej, jsem se koukal do kamery. Ok, autisti, tak už je kolik je hodin? 6 hodin? Co? Snapy. Jo, tak nějak. Tak nějak 6 hodin, ok. A já jsem vlastně neřekl, že já jsem se rozhodl tak nějak jako, že v prostředku dne, protože mi Snapy napsal, že ať tady zůstanu a pochlastáme, ať tady přespím. Mm-hmm. Já jsem se rozhodl, že přespím. Že... To jsem já. Oni tě asi znají. Takže jdeme zachlastat, teď jdem do tribunálu.
A tam bude nějaká narozeninová oslava. Nějakýho kamaráda tvýho. Takže tam půjdeme popít, snad se nějak jako nezničíme. Můj plán byl nejdřív si nebrat kameru, ale pak jsem byl přesvědčen, že prej tam možná budou nějaký zajímavý záběry, tak jsem ji nakonec vzal. Uvidíme. A možná si myslím, že to nebudeme chtít točit. Ale tak no. Normálně tady má tak snapy ve svých nových hadrech. To je paráda. Paráda. Potom máme nový boty v akci, počkat, já to zaberu. Zaberu boty v akci, i s tím dobrým zadkem v akci, dobrý, je to dobrý. A mou prdel vidět nechceš? Ale to už jsem viděl včera, a to je dobrý, včera večer. Ale to musí vidět diváci, víš co? Je mi to jasný. Takže teďka jdeme zachlastat a pak vám když tak snad se ukáže, jak to dopadne, snad se to neukáže, jestli to dopadne dobře. Peace. Ok, ty víš, co to je? Kolik hodin? Jedna ráno? Jedna jedenáct, nelžu. 1:11. A jsme teďka v Mekáči. Hashtag product placement. Kapara z 2-3. A právě jsem si koupil to Gepiho. Stál mě 60 korun. Nelžu, koupil jsem si to Gepiho. A koupil jsem si kafe a koupil jsem si cheeseburgery. Takže to bude jebička. Právě jsme dokonali v tribunálu. A kam jdeme? Kam jdeme? Do prdel. Jdeme do prdele. Ne, jdeme někam chlastat, já nevím kam. Oni mě prostě někam dotáhnou a jdeme pít. Budeme tancovat prej. Bude to nějaká sranda asi. Bude to Clown Fiesta. Brněnská sranda. To nějaký mím? Ok, bude to brněnská sranda, Twitchete. Bude tady s námi ještě nějaký další lidi z tribunálu. Takže to bude brněnská sranda. To je jako jenom update. OK, twitchete, tak teďka je kolikže? Hodně. Tak půl páté. Půl pátý ráno. My už pofalíme domů. Ale vyšli jsme někde z nějakého klubu, který už nevím, jak se jmenoval. Bastila. Ale žádnej sellout. Žádnej sellout, přesně tak. Ale v každém se nejdůležitější bylo to, že já jsem tam udělal nějakou challenge, nějakou helmu. Že jsem vypil 3 drinky, bouchanou tequilu, něco. Přitom se mě lidi flákali do hlavy. Bylo to vtipný. My teď jdeme do taxíka, takže to přeruším. Peace out. Tak, twitchete. Jedna zpráva. Bych to takhle řekl. Jak jsem dělal ten challenge, to s tou helmou, že mi dali 3 panáky. Dali mi třísknou tequilu, Jäger bombu a B52. Takový to, co si vědete s tím brčkem, je to zapálený shit. Ale nakonec jako zvládl jsem to, ale pak jsem se rychle hodil, rychle jsem se hodil ran na hajzl, hodil jsem to ze sebe. A teďka jsme dojeli, koukněte, na toho zničenýho. Počkej, já neumím s tou kamerou, fuck. Zničenýho Snapyho, protože jsme dojeli domů. Jenomže problém je ten, jak jsme byli v tribunálu předtím, tak Snapy si nechal klíče od baráku, od bytu v tribunálu, takže teďka pojedeme ještě zpátky do tribunálu pro klíče a pak pojedeme zpátky, takže ještě voláme taxíka, pojedeme znova a zpátky. Takže docela takový dopovedený večer. Ale bylo to super. Bylo to super. Tady máme další hrdiny. Já si ještě takhle natočím. Ahoj. Nepustěj nás domů. Dejte mi 5 korun. Dejte mi 5 korun, kurva, potřebuji. Všem, kam mi stačilo 5 korun a mohl jsem si otevřít dveře. Tak, to máš. To musíš dát jemu, vole. A otevři si ty dveře, ty kurva. Jo, za bolševiků vlastně do píče, no. A teďka mi prosím vás řekněte vaše politické názory o tom, koho byste volil teďka. Hillary Clinton nebo Donalda Trumpa?
komunisty. Kámo, jiný americký volby tady. Americký volby jsou taková strašná clown fiesta. Celkově státy celého světa teďka hrajou hru o to, kdo bude nejvíc v piči stát v roce 2017, což je strašně zábavný. Jestli to bude Británie? Doposud vedlo Řecko, to jo, všichni to... víme. Ovšem Británie přišla s jejich mohutným krokem a vypadá to, že Británie teda teďka to 2017 povede, ale nesmíme zapomínat, že je tady i divoká Trump karta, kterou ještě pořád Amerika má připravenou, takže ono to ještě nebude tak jednoznačný. Británie sice vede, ale Amerika to jedním a volbama může úplně jednoduše dohnat. A my tady máme specialistku na politickou stranu. Na politickou situaci. Co se týče ty české volby. Přátelé, to je velice zajímavý. To je velice zajímavý, protože jste asi tak úplně všichni čůráci, ty vole. Podívejte se, koho volíte. Kokoti, ty vole. Fakt. Rekt, ty vole, brečím. Kapaký po, vole, feels good man, feels bad man, vole, všechny ty vaše Twitch píčky. Já mám ještě feels Trump man. Mám dokonce v mém chatu mám feels Trump man. Whatever. Chytám z toho nějakou neznámou nemoc. Jakože. Děkujeme, děkujeme. Je to fakt smutný. Je to smutný. Dobré ráno, Twitchete. Už vám říkám furt Twitchete, když to půjde na YouTube. Díka jsme, kolik je? Asi nějak ve dvě? Tři čtvrtě na tři. No, byli jsme se teďka najíst. Obě do snídaně. A protože jsme vstávali v jednu, že? To je můj plán, že vstanu v 9:30 a pojedu do Prahy, úplně nevyšel. Takže jsme si kabel najíst, překvapivě, no. Bude to docela dobrý, fuck. Vypadáme všichni docela zombie. Ale shit happens. No, takže já teďka pojedu domů a nevím, jestli už budu dělat nějaký vlog, možná až přijdu do Prahy nebo tak, ale prostě vodička, no. Tak, Twitchete. Tady bude končit tady ten vlog. Teďka jdu na hlavní nádraží z vlastně tribunálu ještě, protože je teďka něco okolo 5. hodiny, z chvíličku bude 5 hodin. A my jsme ještě dneska, jak byste asi pochopili, tak po včerejší party, jak jsme úplně jsme to nezvládli, co se týče vstávání. Takže vstali jsme nějak okolo 1. Pak jsme ještě s Knapým a Štěpánkou jsme se šli ještě najíst po jídle jsem ještě na chviličku skočil do tribunálu, než jsem čekal na bus, který mějka pojede za chviličku zase zpátky. A jo, nakonec, když to nevyšlo úplně dobře, co tady z toho týče skákání bungee jumpingu, tak uvidíme. Já v pondělí jim budu volat, což je zítra vlastně. A v pondělí jim budu volat, uvidíme, jestli mi vrátí prachy nebo něco takového. Co se týče toho subgoalu bungee jumpingu, když tak to nějak vymyslíme, když tak půjdeme prostě twitchete skočit někam jinam, jakože sem už skákat znova nepůjdu, ani náhodou. Sem už skákat znova nikdy nepůjdu, ale třeba zkusím ten bungee jumping vymyslet, že budu skákat od někat jinak. Že ten sub goal splníme jinak, ale snad se to nějak myslí, ale nakonec si myslím, že to byl docela úspěšný výlet. I když to neskončilo tak, jak to mělo skončit, jsem rád, že mi Snapy napsal, ať zůstanu přes noc u něj, ne s ním samozřejmě, cup upright, ale ať zůstanu u něj přes noc, že půjdem poklet, tak skončilo to dobře, užil jsem si do zábavy a myslím si, že nakonec úspěšný výlet. A pokud se to bych něco dělal někdy zase jindy, až zase půjdu takhle na nějakou takovouhle akci, nějaký jakovýhle dementní výlet, nebo na DreamHack někdy, protože já jsem byl tolik DreamHacků, kurva, nedělal jsem nikdy žádný vlog, tak pokud něco takovýhle chcete, abych to udělal, tak hoďte like. A ti vím třeba, že to by byl někdy do budoucna zase zájem. Super, tak jo, ale tady to je poslední video odsaď. A já už poběžím na bus, protože mi to asi nějakých 15 minut jede. Už jsem akorát tady na hlaváku. Tady okolo mě jedou auta, doufám, že jelikož jedu busem, nejedu vlakem zpátky, tak snad to nebude zasekaný a uvidíme se na streamu. Peace out. Pedro Alešbar.
neumím to s tou kamerou, no piče. Jo, piče.